Vážení posluchači, je nám velkou ctí opět přivítat v našem podcastu pana Scotta Rittera. Scott je jedním z nejlepších geopolitických analytiků, které můžete sledovat. Scotte, pro tebe i diváky, právě ty máš na tomto kanálu nejsledovanější video z doby, kdy jsi zde mluvil o konfliktu mezi Izraelem a Palestinou. To video mělo přes 3,5 milionu zhlédnutí. Jsem rád, že tě můžeme znovu přivítat ve studiu a získat tvé postřehy o konfliktu v Iránu. Scotte, vítej zpět. Děkuji. Vytvořil si na mě tlak, ale uvidíme, co s tím zvládneme. Ale ne, opravdu nám jde jenom o to slyšet tvé postřehy. A víš, Scotte, rovnou začneme právě tím, protože si myslím, že je všeobecně jasné, že tohle je izraelská válka. Konečně našli prezidenta Spojených států, který, víš, skočil na návnadu a šel do války kvůli Izraeli. Moje první otázka je, že Izrael očekával vojenskou dominanci, ale nyní raketové útoky pronikají jeho obranou a zasahují klíčovou infrastrukturu z čistě vojenského hlediska. Sledujeme, jak Izrael a USA ztrácejí kontrolu nad eskalací? To, čeho jsme svědky, je, že Izrael a Spojené státy prohrávají válku a prohrávají ji rozhodně. Spojené státy a Izrael vždycky měli schopnost zasáhnout cíle bombami a způsobit exploze. To bylo jasné. Mají jedny z nejlepších technologií na světě. Víš? Nemusíš být vojenský génius, aby věci vybuchly. Ale co je teď jasné, co to je? Jsme asi na 17. dni nebo tak nějak. Věci, které vybuchují, nedělají to, co mají. Což znamená zpomalovat nebo snižovat. Omezovat iránskou schopnost vést válku. Iránci byli připraveni na všechno, co děláme. Celou dobu jsou o krok před námi. Vsadím se o peníze. Nemám jich moc, ale vsadím se, že jsme v Iránu nezničili nic významného. Víte, už nějakou dobu jsme tuto válku předem oznamovali. Když jsem byl inspektorem zbraní v Iráku, bylo to po operaci Pouštní bouře a já jsem v Pouštní bouři bojoval. Hrál jsem roli při určování cílů a hodnocení škod po bitvě. A víte, já vím, jak jsme to dělali, protože jsem byl ten, kdo to dělal. Prohlíželi jste si snímky zásahu a zjišťovali jste, jestli byla splněna kritéria zničení? Máme díru v rohu budovy tam, kde jsme ji chtěli mít? Ano, máme. Máme důkazy o sekundárním výbuchu? Ano, máme. A myslím tím, že jsme si všechno odškrtli a řekli jsme, že jsme všechno zničili. A pak jsem jako zbrojní inspektor jel do Iráku a kontroloval všechny budovy, které jsme během operace Pouštní bouře vyhodili do povětří, s tím, že jsme je zničili, jen abych zjistil, že v těch budovách nic nebylo. Všechny byly evakuovány předem a Iráčané je pak přivezli zpět. Jeden irácký generál mi řekl: Scotte, pane Scotte. Vždy mi tak říkali. Pane Scotte, vy Američané jste opravdu dobří v bourání budov. A on řekl: my zase umíme dobře lít beton. Rozdíl je, že při vyhození budovy do povětří v ní nic není. A když nám beton stvrdne, dáme věci zpátky dovnitř a jsme zase v provozu. Ničeho jste nedosáhli. A přesně to se teď děje v Iránu. Jestli si na vteřinu myslíte, že tam nechali své cenné výrobní zařízení v známých výrobních závodech poté, co Spojené státy říkali, že hrozí válka, přesouváme letadlové lodě a letadla. Pokud si to opravdu myslíte, tak to věříte na pohádky. Dám vám dobrou cenu. Stejně si ho koupíte, protože věříte čemukoliv. Tohle jsou prázdné budovy, takže nedosahujeme výsledku. To znamená, že Irán se z tohoto konfliktu zotaví mnohem rychleji, než si kdokoliv myslí. Musí jen postavit budovy. Ale to, co je uvnitř budov, to drahé vybavení, je uchováváno v jednom z více než 120 různých úkrytů, které postavili uvnitř hor. Podzemní zařízení na obohacování uranu Firdos, které Trump bombardoval během operace Půlnoční kladivo v červnu, původně nebylo navrženo pro umístění kaskád centrifug. Bylo to úkrytové místo. Prostě v podstatě vyhloubili prostor uvnitř hory a měli tam tyto záložní úkryty pro případ války, kam by přinesli materiál a schovali ho tam. Byl to jeden ze 120, možná i více postavených pro tento účel, přičemž každý byl propojen se zařízením, které bylo spojeno s určenými nákladními vozy určenými k přepravě materiálu do zařízení. Možná známe 1 či 2 úkryty a bouráme tunely. To je heslo. Bouráme tunely. Dobře, takže zbouráme tunel, ve kterém je výrobní zařízení. Výrobní zařízení tam je. Tunel se jednou stane výrobním závodem. Neděláme to, co si myslíme. Nezabraňujeme jim v odpálení balistických raket, protože je úspěšně odpalují denně.
Takže tato kampaň, kterou jsme navrhli, nedosahuje ničeho kromě toho, že potvrzuje, že jsme váleční zločinci. Myslím tím, víte, nejen atentát na Alího Chameneího hned první den pomocí 6 raket. To je mimochodem vražda. Scotte, je legitimním cílem velení a řízení, ale jen pokud je válka legitimní. Kdo ji vyhlásil? Kongres ne. Ty se tomu vyhnuli. Prezident získal souhlas Rady bezpečnosti OSN s rezolucí podle kapitoly 7 vím, že pochybovači řeknou: Scotte, to není ono, ale je to ústava. Nerad poučuji Američany o ústavě, protože bych rád věřil, že ji dobře znají. Ale klauzule o nadřazenosti v ústavě říká, že když podepíšeme smlouvu, prezident podepíše smlouvu a senát ji ratifikuje více než 2/3, stává se nejvyšším zákonem země. Možná se vám to nelíbí. Mně je to jedno. Je to ústava, klauzule o nadřazenosti, nejvyšší zákon země. To znamená, že charta OSN je nejvyšším zákonem země, který nás zavazuje podle ústavy. Charta zakazuje to, co právě teďko děláme. Podle charty můžeme jít do války jen, pokud nás napadne Irán. K tomu se ještě vrátím. Pokud Rada bezpečnosti uzná bezprostřední hrozbu mezinárodnímu míru, kterou nelze vyřešit diplomacií, povolí použití vojenské síly. To jsme provedli během operace Pouštní bouře s mandátem OSN vytvořit koalici k osvobození Kuvajtu od iráckých okupantů. A také jsme měli povolení kongresu. Sešli se 4 dny, myslím před začátkem bombardování, a přijali rezoluci, která říkala, že dáváme prezidentovi oprávnění vynutit kapitolu 7. Rezoluci podle kapitoly 7. Tady prezident vznesl jakési slabé tvrzení o nutnosti preventivního zásahu. Problém je, že nedokáže říct jasný příběh, protože nám od začátku tvrdil, že nás Iránci napadnou. Říkali, že nás napadnou jako první, a proto jsme museli zaútočit my první. Jenže Pentagon šel do kongresu a řekl, že to není pravda. Iránci nás nikdy neměli v plánu napadnout jako první. Byli připraveni reagovat na náš útok, ale nikdy nehrozil okamžitý preventivní útok ze strany Iránu. A tím pádem se ten argument rozpadá. Ale i tak, jaká je ta hrozba? Jaderná. J.D. Vance to řekl v Bílém domě. Prý jaderná hrozba, ale víme, že není. Jak to víme? Za prvé, Tulsi Gabbardová, ředitelka Národního zpravodajství, informovala minulý rok Kongres Spojených států a řekla, že neexistuje žádný iránský jaderný zbrojní program. Je to šéfka, číslo 1. Nikdo v zpravodajském světě nad ní není. To je konsenzuální hodnocení zpravodajské komunity. Prezident tvrdí, že se mýlí. Já své informace získávám z Izraele. Znovu, pro všechny Američany to by opravdu mělo lézt vám krkem, protože naše zpravodajské služby řekly, že nic takového není. Izraelská zpravodajská služba tvrdí opak. A já vám řeknu jako někdo, kdo izraelskou zpravodajskou službu sleduje už nějakou dobu. V roce 2004 Izraelci předali Mezinárodní agentuře pro atomovou energii falešné dokumenty, v nichž obviňovali Iránce z jaderného programu. Dokument Ford byl podvrh. Izraelci je sfalšovali. Zdá se, že si myslí, že jsme na to zapomněli, protože v roce 2018 znovu informovali prezidenta Trumpa o nově objevených dokumentech. Zjistili jsme, že jde o stejný dokument, který jste nám nabízeli už v roce 2004 jen v novém kabátu. Tentokrát ale měli prezidenta, který byl ochoten přikývnout, a tak jsme odstoupili od iránské jaderné dohody. Ale víme, že žádný program jaderných zbraní neexistuje. To víme. Jak? Steve Witkoff a Jared Kushner to řekli. Teď si mysleli, že odsuzují Irán, protože řekli, že první věc, kterou jim Iránci řekli, je, že mají 450 kg hexafluoridu uranu obohaceného na 60%, vyhrožovali nám potenciálem bomby. A já na to, ne. Říkali vám, že nemají bombu, vidíte, protože to je veškerý 60% obohacený uran, o kterém MIA tvrdila, že existoval před začátkem bombardování v červnu. Říkají, že jsme nic z toho nepřeměnili. Všechno je to tady. Stačí poslat inspektory, ověří to a my s vámi budeme spolupracovat na jejich vstupu. Iránci netvrdili, že mají bombu, ani nevyhrožovali. Jen nabízeli důkaz, že žádná bomba není. A oni toho byli schopni. Takže pokud tento proces probíhá, okamžitě odstraníte bezprostřední hrozbu. Žádná bezprostřední hrozba není. Jednání pro to, co dnes děláme v Iránu, neexistuje žádné právní ospravedlnění. To nás staví na úroveň ostatních národů. Podívejte se například na norimberské procesy. Soudce Jackson, který byl hlavním žalobcem, obvinil nacisty u norimberského procesu z útočné války. Ve skutečnosti byli všichni z toho obviněni a několik z nich bylo oběšeno za útočnou válku. Proč? Protože útočná válka je nejvyšším válečným zločinem. Útočná válka vede ke všem dalším zločinům.
Nyní jsme se dopustili nelegální útočné války. Nemáme oprávnění Rady bezpečnosti. Nemáme oprávnění Kongresu. Nemáme ani morální oprávnění. Tohle je čistý akt agrese, což znamená, že jsme vlastně na stejné úrovni jako ti hrozní lidé, kteří byli v Norimberku oběšeni až do smrti. To není společnost, ve které bychom chtěli mít americké jméno. A přesto tam dnes jsme. Aspoň vyhrajte tu válku. Jste Američan, tak ji vyhrajte. Udělejte to správně. Prohráváme tuhle válku. Teď jsem spokojený. Nerad to říkám, nikomu nic zlého nepřeji, ale tohle není válka, kterou bychom měli vyhrát. Tohle je válka, která destabilizuje situaci. Víte, jeden z důvodů, proč to dělá, je ten, že mu to Izrael řekl. Musíme jako Američané říct, že nepracujeme pro Izrael, ale ve skutečnosti posloucháme rozkazy Benjamina Netanyahua a jdeme do války v jeho zájmu. Ale on také v podstatě chtěl přinést hlavu Íránu s sebou do Číny. Příští měsíc měl jet do Číny. A chtěl přinést hlavu Venezuely a hlavu Íránu a hodit je na stůl před Xi Jinpinga a říct, já jsem Donald Trump, dobyvatel. Musíš přede mnou pokleknout a třást se. Strachy. No, Trump právě řekl, teď do Číny nepojedu. Odložíme to. Bude to odloženo na dlouhou dobu. Proč? Protože by tam jel jako hlupák, idiot, poražený. Nejhorší je, že to bylo předvídatelné. Donald Trump může tvrdit, že nikoho nenapadlo, že by uzavřeli Hormuzský průliv. Mohl by říct, že nikoho nikdy nenapadlo, že by zaútočili na americké základny. To řekl. Nikdy jsme si nemysleli, že by zaútočili na americké základny. Říkal by, že jsme si nemysleli, že jejich vláda vydrží. Nepředpokládali jsme, že mají tolik raket a že takto vystřelí. No, to je prostě čistá lež. Předseda sboru náčelníků štábů informoval prezidenta o hodnocení sboru, které bylo, že Íránci uzavřou Hormuzský průliv a Amerika s tím nemůže nic udělat. Musíme tedy předpokládat uzavření. Pokud to chcete uvolnit, musíte zmobilizovat asi 150 000 až 200 000 vojáků. Musíme tam přijít a obsadit to. Ale bez těchto vojáků a schopnosti promítnout tuto sílu vpřed, bude Hormuzský průliv uzavřen. Bylo mu také řečeno, že nám dojdou záchytné rakety. A pak budeme bezbraní proti Iráncům, kterým nedojdou. Rakety. Zasáhnou každý cíl, Izrael i naše základny. Předseda sboru náčelníků štábu mu to řekl. Všechno. Dnes ale předstírá, že mu nic neřekl. Tulsi Gabbardová, ředitelka Národní zpravodajské služby, zadala Národní zpravodajské radě analýzu, která uvedla, že změny režimu nelze dosáhnout. Pokud zabijete Alího Chameneiho, jediné, čeho dosáhnete, je, že sjednotíte národ a nebude žádná šance na změnu režimu. Mluvila o hrozbách pro světovou ekonomiku. Všechno bylo prezidentovi řečeno před jeho rozhodnutím, že tuto válku drtivě prohrajeme, protože nemáme kapacitu na vítězství a naše cíle jsou nedosažitelné. Jo? Jo? Ne, myslím, že tohle je fantastický postřeh a víte, při našich rozhovorech vám prostě rád dávám prostor a získávám vaše postřehy, myslím, že jsou neuvěřitelné. A tohle jsou věci, které se v mainstreamových médiích neobjevují, proto musíme dělat tyto rozhovory. A chci se vás zeptat na otázku ohledně raket, které má Írán, protože nikdo nerozumí raketám a vedení války tak dobře jako vy. Když se tedy podíváme na íránský arzenál raket, balistické rakety, hypersonické zbraně, roje dronů. Jak schopný je Írán do budoucna, pokud jde o pokračování jejich protiútoku? Víte, Iránci začali s vývojem raket během války mezi Iránem a Irákem. Iráčané měli ruské rakety Scud, které odpalovaly na iránská města. Takže Iránci nejdřív šli do Sýrie a pak do Libye, aby získali vlastní schopnosti s raketami Scud. A když se tyto možnosti uzavřely, obrátili se na Severní Koreu a získali severokorejskou verzi rakety Scud. Ale v podstatě tyto rakety zakoupili a vyvinuli si vlastní raketové síly. V průběhu let své rakety rozšířili a vylepšili pomocí zpětného inženýrství. Iránci patří mezi nejzdatnější inženýry. Pamatuji si, když jsem mluvil s inspektory MAAE o iránském jaderném programu, jeden z nich mi řekl: Scotte, musíš pochopit, že máme co dočinění se skupinou jaderných vědců, z nichž všichni jsou vzdělaní podle nejvyšších možných standardů. Írán má nejvyšší procento recenzovaných doktorských prací v jaderné oblasti ze všech zemí na světě. Recenzovaných. To neznamená jen uvnitř Iránu. Jsou publikovány v Evropě a USA, kde je hodnotí přední odborníci.
Tito lidé se pak vracejí a skládají kvalifikace. Tohle jsou doslova nejlepší věci na světě. A když tedy zpětně analyzují tyto věci, okamžitě se zaměřují na to, jak je vylepšit, jak zlepšit. Fungování kapalinového motoru, jak zlepšit navádění a řízení, jak zefektivnit konstrukci trupu, všechny tyto věci. A v průběhu let postavili novou raketu, pak další raketu a každá byla lepší než ta předchozí. Dostali se do situace, kdy mohou jít do války s Izraelem. Mají asi 4. generaci raket a rozhodli se jich vyrobit hodně, což také udělali. Před 20 lety postavili mnoho raket na kapalné palivo. A pak to několikrát vylepšili. Začali používat tuhé raketové palivo a manévrující hlavice. Když válka začala, Iránci odpálili 20 let staré rakety a zahltili protivzdušnou obranu. Mnoho raket prošlo. Ale lidé se ptají, proč neudržují stejnou rychlost odpalování. Protože tyto rakety nechtějí. Tyto nás v podstatě jen donutí, abychom vystříleli všechny naše drahé protiraketové střely. To, co chtějí, tak jsou rakety, které mají teď. Pevné raketové palivo, což znamená, že je to rychlé. Kapalinový raketový motor. Teď Iránci vyvinuli své palivo tak, že ho mohou skutečně naložit a je to jako náboj do zbraně. Jakmile palivo natankujete, musíte ho buď vypustit a raketu připravit znovu, nebo ji použít. A takže pokud si myslí, že dojde ke krizi, předem tyto rakety natankují jako náboje, což znamená, že je pak jen naloží na odpalovač, zvednou a odpálí. Dříve jste museli přivést prázdnou raketu, naplnit ji okysličovadlem a palivem, což zabralo čas. Byli jste přitom na otevřeném prostranství a mohli být zasaženi, teprve pak jste odpalovali. Teď to obešli. Díky pevnému palivu ji nemusíte tankovat, stačí přivést a odpálit. 2 stupně, delší dolet. Pracovali na nových hlavicích. Jejich hlavice používají klamné cíle. Lidé by si opravdu měli najít čas a podívat se na světelnou show na obloze a pokusit se ji rozluštit. Protože můžete vidět, jak přilétá raketa a pak vypouští nosič hlavic. Ten bus nese hlavici a klamné cíle a můžete vidět, jak se klamné cíle rozvinou. A můžete se podívat, jaký je účel těch klamných cílů, protože sledujte, co se stane, když se klamné cíle rozvinou. Rozvinou se dopředu a zesílí svůj jas. A celá ta zlatá, železná kopule se aktivuje a začne je zachytávat. Potom vypustí další bojové hlavice. Vypustí je určitou rychlostí, takže první vlna zachytávačů byla vyplýtvána na klamné cíle. Teď vypustí bojové hlavice a další vlna zachytávačů získá řešení pro zachycení. Pak tyto hlavice začnou zrychlovat. Takže zachytávače přilétají a snaží se je zasáhnout, raketa letí a bum, bum, bum. Zasáhne cíl. Mají i jiné, které manévrují už při příletu a můžete to sledovat. Nemusí ale provádět dramatické manévry jako v NASCAR nebo Indy 500. Zachycení vyžaduje přesnost, podobně jako když kulka trefí kulku. Stačí se jen trochu vychýlit, aby kulka minula. Je to elegantní. Vidíte, jak přilétá v esovitých zatáčkách. A pak víte, protože na obrazovce vidíme jen 2 dimenze. Nevidíme, co dělá do stran, ale přilétá to. Provádí tyto manévry, kterými se doslova proplétá mezi zachytávači, pak přiletí, srovnají se, bum a zasáhnou cíl. Jejich naváděcí systémy jsou úžasné. Lidé tvrdí, ukradli západní technologie. Můžeme je vypnout, protože používají GPSu. Přišli na to, jak částečně využívat GPS, ale mají i hvězdnou navigaci a navigaci podle mapování terénu, což používáme u střel s plochou dráhou letu. Mají různé navigační systémy pro tyto hlavice, které zasahují vše, na co jsou zaměřené. A vyvinuli hlavice pro různé typy cílů, takže pokud potřebují zničit zpevněný letecký úkryt, mají na to speciální hlavici. Pokud potřebují zničit velitelský a řídicí bunkr, mají na to hlavici. Pokud potřebují přesný zásah do kancelářské budovy tady, kde je ten zpravodajský důstojník, mají na to hlavici. Takže dnes mají doslova celé menu různých raket. A v podstatě vstanou, podívají se na to a řeknou si, jaké cíle dnes zasáhneme. Bum, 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 bum. Dobře, tahle raketa půjde sem. Tahle raketa půjde sem. Tahle raketa půjde sem. Tahle raketa půjde sem. Pal, odpal. A každý den to dělají znovu a znovu. Tohle jsou jedny z nejpokročilejších technologických raket, které existují. Orešník je něco. Iránci mají vlastní verzi orešníku. Hlavice není tak velká,
ale je to hlavice, která přilétá hypersonickou rychlostí, uvolní se a pak vypustí submunici, která pokryje a zdevastuje oblast. Íránci mají jeden z nejpokročilejších balistických raketových programů na celém světě. A my jsme oproti tomu Apollu strašně pozadu. Jen rychlá připomínka pro všechny, raketový systém Patriot 3 tam nic nesestřeluje. Sestřelil pár starých raket, ale je to systém, který je založený na technologii ze 70. let. Prostudujte si historii systému Patriot. Dříve používali něco, co se jmenovalo, myslím, Nike Hercules a systém Sprint a Spartan, raketový systém, radary, které se proto používaly. A Raytheon a všichni ostatní tyto věci postavili za obrovské peníze, ale pak jsme s tím skončili. Podepsali jsme smlouvu ABM a řekli jsme, že to dělat nebudeme. Oni na to. Co teď? Máme tu všechnu tu technologii. Co s tím uděláme? Někdo šel za armádou a řekl, proč nás nepožádáte, abychom postavili protiraketový systém pro bojiště? Všichni řekli, dobře, požádáme vás. Oni na to. Vezmeme tuto technologii a upravíme ji. Takže jsme vzali technologii ze 70. let a začali ji přizpůsobovat. Tato technologie ze 70. let je určena k sestřelování raket z téže doby. Teď ji upravujeme. Jak ji upravujeme, rakety se zlepšují. Postavili jsme systém, který neumí sestřelit současné rakety. Takže pak se dostaneme do cyklu softwarových aktualizací a začneme ten software vylepšovat. A to se stalo během války v zálivu. Během války v zálivu jsme byli vždy pozadu. Byli jsme o jednu softwarovou aplikaci pozadu za primitivními raketami, které Iráčané odpalovali. Nikdy jsme to nedokázali správně. Nesestřelili jsme žádnou vypálenou na Saudskou Arábii, ani možná na Izrael. Někteří lidé si myslí, že Izraelci možná 1 nebo 2 sestřelili. Ale ze 49 to není dost. Rusové vyvinuli novou raketovou technologii, která je speciálně navržena tak, aby překonala nejen Patriot, ale i THAAD a jakýkoliv budoucí systém protiraketové obrany. Jsme tam. Takže když lidé mluví o železné kopuli a podobně, nebude to fungovat. Už to bylo překonáno. Neexistuje žádný štít protiraketové obrany. Nikdy nebude existovat štít protiraketové obrany, protože vždy bude existovat zbraň navržená k jeho překonání. Nejen Rusko a Čína staví tyto pokročilé zbraně, ale i Severokorejci. Teď už i Iránci. Mají jedny z nejlepších zbraňových systémů navržených k překonání americké protiraketové obrany. Což znamená, že se proti tomu nemůžeme nijak bránit. Přestože jsme právě okradli Jižní Koreu o 5 radarů THAAD a ta je nyní prakticky slepá, neveze se to do států Perského zálivu, které je nutně potřebují. Ne, jsou v tom sami. Přivezeme je do Izraele. A jediné, co se stane, je, že Iránci zjistí, kde těch 5 je a zničí je stejně, jako zničili ty ostatní. Správně. Jo, Scotте, tvoje postřehy jsou tady naprosto neuvěřitelné, protože tohle jsou věci, které v médiích prostě neslyšíme. A jak si už dříve zmínil, víš, Donald Trump o tom byl informován. Rozhodl se jednat podle svého uvážení a prostě řekl, podívejte, pustíme se do této války. Myslím, že sledujeme, jak se tento konflikt přerůstá v mnohem větší regionální střet. Chci, abys to zdůraznil, protože Donald Trump teď přiznal, že řekl, neměli jsme tušení, že by mohli zareagovat a vyřadit tyto programy THAAD, jak si zmínil. Nemysleli jsme, že zaútočí na jiné země v Perském zálivu. Podíváme-li se na město jako Dubaj, které bylo více než 40 let symbolem bezpečí, bylo prakticky přes noc zničeno. A ta iluze bezpečí je teď pryč. Povězte více o regionálním konfliktu a o tom, jak by se mohl potenciálně šířit a dále rozšiřovat po celém Blízkém východě. První věc, kterou musíme pochopit, je, že Irán nikdy nenapadl žádný stát, který by nenapadl Irán. Možná si řeknete, počkej Scotте, vždyť útočí Američané a Izraelci. Proč tedy útočí na státy Perského zálivu? Každý stát Perského zálivu, na který útočí, poskytl nebo hostil americkou vojenskou základnu, která se přímo nebo nepřímo podílela na probíhajících útocích proti Iránu. Například Al-Udaid, kde dříve bylo mnoho letadel, ale všechna odletěla. Všichni se ptají, proč útočit na Al-Udaid, když tam nic není. Měli tam radar za 1,1 miliardy dolarů, jehož úkolem bylo detekovat iránské raketové starty a posílat data zpět do protiraketové obrany, což umožňovalo rychlejší reakce a lepší zaměření. Iránci to zničili. Zničili i další komunikační uzly. Proč? Byli součástí konfliktu, žádná strana tu není nevinná. Bahrajn byl zapojen. Kuvajt byl zapojen. Saudská Arábie byla Saudové jsou velmi pokrytečtí. Snaží se předstírat, že s tím nemají nic společného.
Ale je zajímavé, že když udělají chybu s transpondérem, najednou zjistíme, že saudský vzdušný prostor je plný F-16, F-15 a tankerů KC-135 a všichni přistávají na určité saudské základně, která je teď bombardována. Saudové byli v této válce až po uši. Všichni jsou v této válce až po uši. Všichni poskytují základny a vojenskou podporu, což z nich dělá aktivní účastníky konfliktu. A Irán si na ně útočí a často je trestají. Spojené arabské emiráty už nikdy nebudou stejné. Může to skolabovat. Ale to jsou vlády, které si nezaslouží pokračovat. A Iránci je konfrontují a říkají, podporovali jste proti nám vojenskou akci. A proto vyhrávají. Ničí ekonomiky těchto zemí. Nutí je zastavovat výrobu energie, což vyvolá dominový efekt. Pohromu na globálních energetických trzích, která se ještě plně neprojevila, ale brzy přijde. Ano, ale je tu i Izrael, který je toho součástí a je pod drtivou palbou. A pak Spojené státy. Naše základny jsou také terčem útoků, protože jsou to americké základny, nejen základny na Blízkém východě. Iránci to všechno měli předem vytipované. A řekli, ředitel národního zpravodajství sdělil prezidentovi, že Iránci na tyto cíle zaútočí. Nemůžeme s tím nic dělat, protože nemáme dostatečnou protiraketovou obranu. Prezident to všechno věděl, než stiskl spoušť. Scotte, chci respektovat váš čas. Vím, že dnes máme omezený čas, ale chtěl jsem se zeptat, kam se odtud posuneme dál. Myslím, že je už jasné, že Donald Trump zoufale hledá únikovou cestu. Mnozí tvrdí, že prostě vyhlásí vítězství a stáhne jednotky jako v Jemenu. Kam podle vás prezident směřuje? Jaké jsou další možné kroky USA? Myslím, že Donald Trump hrubě podcenil Irán, jak jste právě zmínil v dnešním rozhovoru, pokud jde o jejich schopnosti a to, jak by mohli reagovat. Jaký bude další krok Donalda Trumpa a kam se podle vás vydají Spojené státy? Víme, že navázal kontakt s Ruskem a podobně. Steve Witkoff, který je jeho hlavním vyjednavačem s Ruskem, se začátkem tohoto týdne v Miami setkal s Kirillem Dmitryjevem, což je určený prostředník Vladimíra Putina pro ruský kontakt s Witkoffem. Proč? O čem by mohli jednat? A v odpovědi je podle mě velká dohoda. Myslím, že Rusko je klíčem k ukončení konfliktu, zejména spolu s Čínou. Pokud budou správné podmínky, může to pravděpodobně přimět Irán ke schválení ukončení konfliktu. Podmínky však musí být vhodné. Myslím, že Spojené státy budou muset přijmout nevyhnutelnost, že už nejsme na Blízkém východě vítáni a naše infrastruktura byla zničena. Nemůžeme se prostě jen tak vrátit na základny, protože základny jsou zničeny, nebo vztahy s hostitelskou zemí jsou zničeny a musíme odejít. Takže si myslím, že je velmi pravděpodobné, že uvidíte postupný a komplexní plán stažení, jak dostat americké vojáky z Blízkého východu. Rusko to pomůže s Iránci dojednat a proběhne určité ověřování. Cílem je co nejvíce snížit naši vojenskou přítomnost v regionu, ideálně na nulu. Iránci budou trvat na úplném zrušení sankcí. A budou trvat na tom, že si ponechají své balistické raketové schopnosti, protože je to konvenční schopnost a ukázala, že má cenu zlata. Nikdo nemůže tvrdit, že to bylo zbytečné nebo nadbytečné. Byla to nezbytná vojenská schopnost, která pomohla Iránu porazit Spojené státy. Irán bude zřejmě muset ještě něco obětovat a znovu otevřít své jaderné programy k jednání. Dohodu zprostředkovanou ománskou vládou těsně před začátkem bombardování budou pravděpodobně muset Spojené státy přijmout. A v podstatě říká, že... Ale víte, oni. They will. Stáhneme ses. Spojené státy přijmou jadernou dohodu, která Iránu uzavře všechny cesty k jaderné zbrani. Přijímáme to? Je to dobrá dohoda, pane prezidente Kinseli. Myslím, že uvidíme podvodníka v akci. Prezident podle mě řekne, vyhrál jsem válku. Je konec, vyhráli jsme. Způsobili jsme bezprecedentní škody, potopili flotilu a udělali vše. Nebude řešit balistické rakety. Prohlásí, že Irán se může bránit, jak uzná za vhodné, ale bez jaderných zbraní. Tuto cestu jsme uzavřeli a jinak by se to nestalo. Může si vymyslet jakoukoliv výmluvu chce. Bez této války by se to nestalo. Takže tato válka byla k tomu nezbytná.
Pak řekne: Jsem největší ochránce míru, protože po vítězství ve válce v Iránu a zastavení jejich jaderného programu už není důvod držet tuto viditelnou vojenskou misi na Blízkém východě. Takže se stáhneme zpět do pevnosti Amerika, což jsem slíbil ve své strategii národní bezpečnosti. Takže to může podat tak, že to celé bylo součástí mistrovského plánu. Bohužel si myslím, že to znamená, že Kuba pravděpodobně přijde o hlavu, protože prezident potřebuje vítězství. Právě teď zoufale potřebuje vítězství. Nemůže jít do voleb do kongresu s očividnou prohrou v záznamech, bez ohledu na podání. Ale tu prohru může změnit skutečnost, že to ve skutečnosti nemělo přímý dopad na Spojené státy. Ceny benzínu vzrostly, ale nelze je stabilizovat. Kuba, na druhou stranu, pokud dokáže předhodit Kubu americkému lidu před blížícími se volbami do kongresu, je to velká věc. Na začátku vyhrajete stát Florida. Vyhrajete i mnoho dalších států, protože dosáhnete odstranění kubánského režimu, což žádný prezident nedokázal. Takže si opravdu myslím, že zde existuje potenciál pro velkou dohodu, kterou může Rusko zprostředkovat s pomocí Číny. Je to záruka, že to tak opravdu dopadne? Samozřejmě, že ne. Věřím, že tímto směrem směřujeme. Poslouchal jsem každé prezidentovo slovo a hledám vodítka, která naznačují chystané vyhlášení vítězství. Definice vítězství je jiná věc. Ale on vyhlásí vítězství. A pak si myslím, že místo toho, aby posílil a upevnil pozice Spojených států v regionu, stáhne nás a řekne: Já jsem ten, kdo přináší mír. Já jsem to udělal. Já jsem vytvořil mír. Já jsem toho dosáhl. A tím je to hotové. Takže takhle to vidím já. Jo, Scotte, moc vám děkuji za váš čas dnes. Jen poslední věc, kde můžeme sledovat vaši práci. Máte nějaký YouTube kanál, který můžeme sledovat, nebo Substack? Řekněte divákům, kde mohou sledovat vaši práci. Děkuji za kompliment. Můžete jít na scottritter.com. To vás přesměruje na mou stránku na Substacku. A tam nahoře uvidíte bannery. Takže tam mám i svůj YouTube kanál. Mám tam různé podcasty, které dělám a další věci. Také se tam dozvíte o některých projektech, na kterých pracuji. Například v pátek odjíždím do Ruska. A právě jsme mluvili o této velké dohodě. Setkám se s velmi vlivnými Rusy, abychom o tomto tématu diskutovali. Mým cílem je zasadit semínko myšlenky do myslí ruské elity, abych třeba pomohl tento proces usnadnit. Jako Američan chci konec této války, je pro nás špatná. Pokud ji Rusové pomohou ukončit, je to skvělé. Jde nám o řešení konfliktů. Pojedu do Čečenska a budu se snažit zachytit, co se stalo mezi Čečenci a Rusy, že jim to umožnilo přejít od 2 válek, kdy se nenáviděli, až k dnešnímu stavu, kdy jsou blízkými spojenci a úzce spolupracují. Co umožnilo tento vývoj? Co je čečenský zázrak a jak ho definujete či popíšete? Protože něco takového budeme potřebovat na Ukrajině mezi Ukrajinou a Ruskem a budeme to potřebovat mezi Spojenými státy a Iránem. Budeme potřebovat modely řešení konfliktů, ze kterých můžeme čerpat. Jedním z mých cílů na této cestě je právě to. Na Substacku najdete stránku s dary. Jsem nezávislý novinář a mohu pracovat jen díky darům od lidí. Pokud považujete tuto práci za důležitou, klikněte na darovat. Vše půjde na dobrou věc. Rozhodně. Scotte, chci ti moc poděkovat za tvou tvrdou práci. Jsem vděčný za příležitost tě vyspovídat a přinést to na náš kanál, aby víc Američanů i lidí po světě získalo tyto poznatky. A pro všechny, kdo se dívají, dáme odkazy na Scottovy webové stránky a na veškerou jeho práci dolů pod video. Všechny tyto odkazy tam najdete, abyste ho mohli snadno sledovat. Scotte, moc ti děkuji. Přeji ti bezpečnou cestu do Ruska a úspěšnou misi. Souhlasím. Oba jsme občané Spojených států. Určitě chceme to nejlepší pro naši zemi, ale zároveň jsme velmi zapálení pro to, abychom říkali pravdu a poukazovali na nesmysly, když je vidíme. A doufejme, že to povede k nějaké změně. Takže všem děkujeme, že jste se dostali až sem ve videu, děkujeme, že jste s námi strávili čas a těšíme se na brzkou